Je to tu. Test testů, závod závodů, nejslavnější velká cena asi v historii. Je tu velká cena Monaka. Závod, který všichni milujeme, byť na jednu stranu hned jedním dechem dodáváme, že ta trať je na předjíždění, řekněme si to otevřeně, na hovno. A jsem schválně zvědav, jak se mi podaří zajet kvalifikace a vlastně i ten závod, protože co si vzpomínám, tak ty kokso, když jsem to jel v kariéře, tak to byla hrůza. Naprostá tragická hrůza. Takže jsem schválně zvědav, jak mi to půjde teďka. A dokonce kvalifikace v noci. Oj, jaj, jaj. Monáko jsem šíleně dlouho nejel. Vlastně od té doby, co jsem jel v tom závodě v kariéře, tak jsem ho nejel. Dobře, no, tak kdybych nebyl blbeček, tak 1.15.113. Šestej bych byl. Tam jsem udělal chybu, to mě mrzí. A nedá se nic. Jo, ta malá tribuna fanoušku, to je dobrý. Že startuju druhý od konce, no, tak v závodě, kde je ta kvalifikace asi jedno z nejdůležitějších, ne-li to nejdůležitější, tak jsem zabojoval. Co je? Halo? Steam? Dobře, mám to na videu, ale zabojoval jsem ti nejlepším možným způsobem. Hej, Steam, proč nefunguješ? Steam mi vystavil stopku, no tak mám to na videu, to je taky, to je pravda, ale z těch screenshotů se to dělá přece jenom líp. Teď jsem se trochu vyděsil, že to natáčí, moment. Super, nemůžu do Windowsu. Z nějakého důvodu nemůžu do Windowsu. Bombastický. Takže doufám, že to natáčím. Prostě hra mě nepustí do Windowsu. Ťuk, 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 ťuk. Ale relativně jsme to přežili všichni. Ok, beru zpět. Tak až na mě jsme to všichni přežili. Position on lap one. That's not great, but it's not terrible. Stay focused. To má být provokace. To mi taky nevyšlo moc. Caution, caution. No dobře, mám ztrátu 6 vteřin, zkusme je dohnat. No, tak takhle to nepůjde, ale Jiřino. Je dobrý, že tady to ghostuje velice rychle, člověče, se dívám. Ale koukám si, že jsem nic nestratil na ně. Jo. Tak, to se ti daří teda dneska v Monaku.
uznávám. Tak dneska se mi v Monaku skutečně povedlo naprosto vše. OK. To jsem nečekal. OK, DRS is now available. Dobře. Počkej, já jsem je dohnal. Jak je možné, že jsem je sakra, že jsem vás tak sakra rychle dohnal? Když jsem měl 6 vteřin a teď jsem ztratil pochopitelně ještě víc. Tam někdo uspal? To je jediný možný vysvětlení pro mě. Tam někdo uspal. Protože jsem to projel jako člověk. No, tak jakože jo. Macha na Schumachera. What the fuck? Uni. Gap to teammate ahead is 12.3 seconds. Člověk by čekal. Že ghostne, když tam udělal takovouhle chybu. Tady se ani nebudu snažit normálně to jako otáčet zpátky sám, protože to nemá cenu. Já se v klidu vrátím tam, kde jsem začal. Na to poslední místo. A budu se modlit, že nějaké penalizace mě posunou dopředu. This is your final lap, final lap of the race. Akorát ta ztráta 7 vteřin na ně i víc. Trochu obávám, že mi nebude stačit ty penalizace. Caution, yellow flags ahead. No overtaking through the caution zone. Be careful until you see the greens. A já jsem zrovna dostal nechtěně penalizaci. We've been awarded a time penalty. It will go against our finishing time at the end of the race. A ještě boom. To byl závod na hovno. No a typické Monaco, no. No a najednou to funguje. Fuck off. Musím ocenit, že aspoň to pódium vypadá realisticky, to znamená, že jsou na těch schodech. Tak co penalizace? Soused byl dokonce diskvalifikován. Je hezký, že já mám aspoň 1:15.7, relativně slušný čas. Akorát všechny ty fauly na mě
co k tomu dodat, no. A ještě vlastně dva fauly na mě a potom já blbeček v té šikaně za tunelem jsem udělal. Takže bez komentáře.